já vás vítám u dalšího videa ze hry Smite. Moje jméno je Tutanchamun a dneska je tu se mnou můj kamarád Johnny. Ahoj. Který hraje Thanatose a já budu hrát Chucka. Bohužel musíme jít s kamarádem na mid, protože Loki se nějak usnesl, že prostě on půjde na to. Protože máme tým plný idiotů. Takže my jdeme 2 mid. Takže to bude super. Bude skvělý. Uvidíme, co bude nepřátelský tým dělat. Budeš to tak v hajzlu, až vyhrajem, to je jasný. Já ti dám facku. Pojď sem. Ti dám facku s sekerou. Kde jsi? Jsem ti uhnul, haha. Neplatí. Mám docela pomalej attack speed. Kolik? 1,01. Nebo 1,08. Tak uvidíme, co budou dělat. Jestli to sekáš. Tady rád. Já mám docela vysoký výskok. Počkej, já si musím něco. Mně se to teď taky trošku kouslo. Že bych si vypnul muziku? Ne, tohle nepřichází v úvahu. Já po něm hodím sekeru. No prší. Ty seš křivej. Absolutně nevím, co dělají mý spely, takže to budeme muset... Jsi říkal, že to víš? Jedničkou hodíš sekeru, Ty jsi říkal šakovo. Hodíš? Šakovo, já myslím, že myslíš šejka. To tvoje. Jo, tak to Jedničkou hodíš tu já sekeru, vím, že hodím sekeru a pak vím, že přidám nějakou bouři. dvojkou, tak to uděláš to, že se buď portneš na tu sekeru, když je ve hře a tam se začneš točit, anebo se začneš točit, něco jako Garen Ečko. Tvoje trojka to dělá, že začne pršet, a ostatní to zpomalí, prostě jim to začne dělat debuffy. A tvoje ulti ne, že prostě skočíš jako kokot a nic neuděláš. Jestli to seká, počkej, já musím tu retmoje něco tady musím dělat. Tak dělej. Tak já hraju na mém počítači všechno na low, na hard, že jo, teda prostě na high, tak je těžký. A čím se portnu na tu sekeru dvojkou? Jo, Jo, dobrý. to vyzkoušej. Ještě ne. Jsem si dal trojku. Respektive dala se mi trojku. No, konečně, teď je grafika úplně dementní, ale aspoň to vypadá jak Minecraft. Jestli si to taky snížil na medium. Já to mám na low, ale. On se zase vyhýluje celý. Vypadá to, že zůstanou na topu. Teda, že tam zůstanou 2 z toho Lokiho. Tak to jsou dementí, že jo. Jenže on si pak dá double kill, ne? No, jasně. Ten Loki to radši vypnul. On fakt odešel? Jo, já tam jdu. Ten mentál. Ježíš, ty zas prohrá. Teď ještě mě tady zabírá, protože bugger. No, já taky nevím, co dělám. No, pravda, co jsem udělal. Vedle buzeranta. Haha, jaký koupil debil. Ježíš, se skromný nějak, nevím. Zase vedle, já on dal ultinu, no to jako zkraténa. Zabil, no? Ne, ale je to dement.
Co tady potřeba do školky. Tady ani to moc nemůžu. Tak myslím, když teďko přijde z boku, jako zabijem. No to. Když má strašně moc života. Jde tam ta lukostřelkyně. Ten Loki, ty Nemá tady někde někdo málo životů, počkej, já moc tam. Když to je prohraná hra. Co jsem to udělal? Hele. Já už umím pingovat. Aha, tak to pak jo. Umíš pingovat? Cože, pingovat? Nevím. Zmáčkneš v... No. A ten jejich čák se taky nějak neobjevuje. Rychle snad to nezničí. Ne. Your right tower is under attack. Defend. Ježíš mi to... Your right tower has been destroyed. Ten Loki je sráč. Tak sorry, že jsem bůh smrti, já jsem furt mrtvej. Co je zase to? No, dementní ráž, jo, co říct. Je tam ten čák. To je zase co za ich to. Teď jsem to zmačkal, nevím jak to dát pryč, jo. Takový proficí. Co to je? To bylo. Vidím hodno. Máš tam toho čáka? Jo. To je dobře. To jak jsem s 50 životama. Řekni, až tam teď půjdou pryč. Sorry, že já jsem šel pryč, tak já nevím. Si tam koukej. Dej se na mapu. Killing spree. Už jdou. Your middle tower is under attack. An ally has been slain. Krásu, ale ta sekera dává. Vyprčit, skoro šlo ze Your left koštěrek. tower is under attack. Já už jsem zase mrtvej. Lidi zabiju, pojď za mnou furt. Ježiši, to si děláš srandu. Chlapcíky, minioni! Ježiši! Tam Zletí na letí. ní. Ty nemáš ultinu? Už na ní letí. Your middle tower is under attack. Já jsem nebyl. Ty jsi to netrefil? Ne. Ježíš. Ten Loki, to je fakt debil. Idiota. Jdem na toho hra. Slain. Co s ním? Rampage. Zabít. Your middle Já nemám tower is pivoty, ale. under attack. Killing
spree. Tak, Your left To je jako. tower is under attack. tady. Tak ani ale pojď. Teď vidím ho. No. Ona je člověka tureta. Dobře ty. On se dohýluje. Zapop se. Dobře. Ne! Bacha, nevím. Co to bylo? Já jsem žil a najednou jsem byl... Co to je? Tanker! Banka je divná. Ne, zase čár. Your right tower is under attack. Už to je ten Loki. To je největší sráč na světě. No, ale když je docela dobrý jakoby čempion. No jo, ale tady ten Loki že je největší sráč. To je idiot. Drink, eh? Your middle tower is under attack. Tady to vypadá bledě, my jsme nezničili ještě ani jednu věž. Jdi dolů, musíme jít dolů. Jdi domů! Jdi domů! No, už má 10. Hej, a to mě tady jdou dva, to je docela v prdeli. Jo, ty tam máš toho motýláka, nebo co to je? Tady mám nějaký dva kretény, hrozně. Ale ten jeden má Je to možný. světej. Jinak úplně jako jedno, co oni mají za na zádech, jo. Nasrod, tady se nikdo za mě nebude dát prdel. Jo, dal jsem ultinu a neudělal zatím vůbec nic. Dobře ty. Ježiš, ty její stuny, to se nedá. Your middle tower is under attack. Strašná Your svině tady middle ten tower has šampion. been destroyed. A jo, ono už tady není turet. Ježiši. Tak by se bude moc ne, no tak vole, jděte do prdele. Taky tým idiotů. Já tam nemůžu, já to mám dva. Já taky. Your middle tower is under attack. Ježiši, zase tady ta. Aby ti náhodou nepřišla pomoc. Ježiši. This! They'll have you down. Your left tower is under attack. To mi vypadá bledě. Já mám 1-3. Já 0-3. Your left tower has been destroyed. Ale v žádném případě nesmíme dát surrender. Ne. To statečně dohráme. Never give up. Nevrgý. Ne. Jo, víš, že je Swedish Milk. Co říkáš? Swedish Milk. Cože? Jo, koukal jsem na to, no jo, to bomba. Ale na úplně nový videa jsem od něj asi neviděl. No, tak. No vidíš? Ultinka. A teď jí jebnu. A já jí jebnu. Skoro mrtvá. Je skoro mrtvá, akorát má ještě půlku život. Jo. Ale neviděl jsem to jak nový videa. To je dobrý. To je dobrý. Dobře? Ježiši. Ten teda úplně není nějaký hodiny, ten se to točí sám, že má kameru na čele, a nevím, jak on se jmenuje. Jo, a tento paří, jako, že to myslí vážně. Tady někam běžel ten čák.
Your left phoenix is under attack. Neslucí Borhyovou a Rejem Korantengem. Oni už zničili toho Phoenixe. Neslucí Borhyovou a Rejem Korantengem, to je prostě bomba, vole. Zprávy? Jo, to si víš, vole. Your right phoenix is under attack. Tyhle pěkná nohy chodí, do toho musíme dát reportáž, vole. An ally has Co been to bylo? slain. Televize Nova dostala exkluzivní výpověď. To je prdel do poslouchat. They're strong. Very good. Náhodou Ray Koranteng je borec. Jako ve Screamu výdva. Right? Fucked me. Right? Fucked me. A u toho teďka dramatická hudba na piano. Ani se brala někde tržbu na benzínce, vole. Máme z toho exkluzivní výpověď. Jo. To je moc. Ty to taky slyšíš? Ne, neslyším, ale můžu si to představit. Vždycky tam ta hudba takový to. Jo, taková úplně OP muzička. Já takový. Nebo na tu Ukrajinu, tak tam mají zase soundtrack z Battlefieldu. Houští to mě dostává. Vždycky prostě Battlefield. Já jsem peké, já vyhrál už. No to nechci. Vyhrál, to už defítel, to by do mě jasně střílet turet. Sorry, že bys byla 0 typu. Teď jsem zmačknul ultinu, nevím proč, a teďko jsem zase skočil do turetu a ten mě zabil. Ty bys to viděl. Jo, ty bys to viděl. Já jsem omylem zmačknul ultinu a jak jsem chtěl basicovat, tak jsem skočil do turetu a ten mě zabil. A Ondřej Špalek, teď ještě jedno. Bacha, teďko vypovídá Ondřej Špalek. Nebo reportáž. Proč padá... Jo, proč padá chleba namazanou, vole, půlkou nádor. Nebo vole, jak je možný, že voda v minus 50 stupních zmrzne, nebo v kolika, tyjo. Nebo že když vyhodíš melon, co smí potra panáku, jak se rozbije. Je to dostává těch reportáže, to je bomba. Bacha, ty vole, to vlastně nedá se na to odstranit. Už nám něčí titána, zpátky. A on myslím někoho. Pro mě, že ty jsi borec. Já? Ne, ten titán. Ale ty taky. No, já jsem borec. Proč nemůžeme nějakou hrát hru, kterou umím? Hades teďko pustil ultinu na miniony, vole. Remetek, kdyby. Tak aby je udefoval, ne? No jasně, hned ty miniony tam byly dva v tom kruhu. Aha. Your left phoenix is under attack. Your middle phoenix is under attack. Your left phoenix has been destroyed. Stát. Ale můžu skočím. No nebo ne. Jsem kultovní borec. Pěkně dostávají. Od mých seker. A ten Ryan se stává díl.
Prostě dementní loky, že jo. No, jsi šlaker, tu. Kdyby tě hitnul nějaký milion, já bych se posral zpátky. Já měl 400 životů. My arrow will find you. To vypadá zle. Your middle phoenix is under attack. Co ty si furt myslíš? Okay. Ty mi hodíš půl hodinu Jdem na ní, vole. Titan is under attack. To tady pušuje. Mezi tím nám kurví porce pátý. Jo. Teď ji koupí. Dvě koupí. Ty vole, jsme prostě sehranej. Jo, já ji budu naskakovat, počkej, schválně co to dá, když naskočím. Bez to tak. Vůbec nic. Your Titan is under attack. Putinka. Tak to bych nechtěl. Nechtěl bych. Hej, pojď, dáme ještě tu toho. Jo. Chtějte ze zadu nějaký hovor. To je žuknul. Titan is under attack. Viděl jsi ten escape? To byl žuk. Haha. Play je začátek. Ne, on je za mnou. This. Další čuk. Do prčic. On to věděl. Nejseš leblanka. Do háje. Sakra. A už si na to dal pozor. On byl surrender teďko někdy. Cože? An On enemy byl has surrender teďko někdy. No. Hele, jim Avko to nejít, to ještě dáme. To ještě otočíme. Jsi jistý? Mhm. No, to. To je docela smutný, když... Ne, není. On má Hades ještě 1-3. Už jsem si myslela, že 2-5 je nejlepší skóre ve hře. Teda v našem týmu. Já mám 0,9. your middle phoenix Co is by to chtějí under attack. skáčet? Rychle, rychle. Titan is under attack. Kdyby toho titána někdo vyhýloval. Nebude se vyhýlovat. Jo, já ho můžu vlastně možná vyhýlovat. Pokud to nehýluje, nemůžu. Vyhýluj titána. Toho by mohl vyhýlovat Rá. Škoda. Ale to ještě můžeme dát. Your left phoenix is under attack. Jim Avko nejít, to ještě dáme. Oni určitě dělají barona. Kterýho? Toho vpravo, toho velkého žlutého. Pušneme to. Jdem. Ještě to vyhraje. Your left phoenix is under attack. Oh, pekáde, god. Your left phoenix has been destroyed. Zahar. Počkej, Utinka. Utinka. Čuk! Kámo, já jsem borec. Jo. Já jsem takový master. No, zase Hades, Utinka do mě. Já jsem master, já jsem útek. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Tak. Ne. Náš titán padl. Nevadí, sice jsme prohráli. Já doufám, že jste si užili tohle video. Dejte mi každý like, odběr nebo... Co to?
No to je jedno. Kamarádovi to spadlo. Dejte mi like, komentář nebo odběr, budu moc rád. Na viděnou další videa. Ahoj.